Tak, ahojte lidi, já už jsem to. Tohle je part 8 a Isa, Luz a Amity už jsou doma z kempu. Takže jdeme začít. Jo, a jdete vele si psa. Zlato, no co je? Jdeme zbudit toho holky, ne? No jo, ale první se travlečem. Jo, jdeme se travlect. Lidi, pardon, jestli tu uslyšíte nějaké smásy, tak to je moje mamka. Takže sorry. Tak. Jdeme. Aha. Jdeme zbudit, no? Jo, jdeme. Já na zemi. Se napiju. Ej. Halo, stavej. Stavej mi kšiku. Píše zbudit. Jo, jdu. Pardon. Jakože to tu není. Tak. Jakože prostě spí. Že vždycky spali. Ježiši, oni tu mají bordel, co to dělali. Ježiši, to ležím knírkem. Holky, stavejte. Holky. Co? Ušli jste v oblečení. Co jste dělali? Co tu bordel? Sorry. No, běžte se obléct. OK. Tak jdeme. Jo, jdeme. Si obleču. Obleč se ty, jo. Tohle je dobré, jo je. Kleníme. Jo, taky přeměním. Tak, sakra. Bum. Je, pěším. Co budeme dělat? Nevím. Luz, Amity. Už jdeme. Ano, mami? Ano, mami? Budete tady sami. Hlídejte kočku a psa. Ta robotická si umí vystačit sama. OK, tak ahoj. Vrátíme se až v 7. OK. Ahoj. Jdeme si hrát se psem, jo, jdeme. Maxíčku. Hodný pes. Moc hodný.
Sedni. Sedni. Hm? Aha. On je cute. Já vím. Co ti je? Nebo něčí hodně. Já budu mít kočku. Já ničeho milé. Já ji ohladím. Já si jdu hrát se psem. Jo, běž. Jo, zkuste si tak roztomilý. Jo, ber. Jo, pojďme, mňau. No, těžší hodný. Budeš se určitě dost prchovat, hej. Jak, pojď. Tak. Tak. Jo, Hoď vlasy. Jsi čistý. Teď tě usušit. Tak. Jsi čistý. Běž si hrát. Já to tu uklidím. Uklidím to tu. Tak. Správně. Jo, Maxíček už. Maxíček to. Usnul. No, ho nechám. Dobrou Maxi. Co děláš, Justin? Já běž ven. Jdu spínkat. Co budu dělat? Nevím. Sekro, co děláš? Nic. Jsi divná. Robo. Tancuj. Kotou, wow, miau. Jsi tak cute. Miau. Miau. Uděláme si něco na chuť? Jo, uděláme. Tak, že tenka byl úplně hrozný. Nohy jo, protože myslím, že jsme zdrhli. Jo. Já mám hlad ještě, já taky. Ještě něco uvařím. Já už nemám hlad. Okay. No to zatím poukuji. Что
Tak. Teď talíř. Bum. Bum. Jakože to tam je prostě. Jam. Jakože to jí prostě normálně jak člověk. Jam. Mňam. Dobré to bylo. Segro? No, co chceš? Jdeme to, jak se tomu řekne, do pokoje? Jo, jdeme. Kde je doma? Co je tohle? Oh my god. Pane bože, to je cool. Oh my god, jak jsem věděla, nevím. No, ale dáme ten kol raději jinak. Jaký zlodík, to se do toho nedostane. A dáme to zpátky. Ale jak jsi ho tam věděla? No, normálně to bylo lehké. Jdeme. Sakra, pardon. Objednáme si nějaké jídlo? Jo, objednáme. Já jsem chtěla zmrzlinu. No, já taky. Jdem si koupit zmrzlinu. Já si vezmu tuhle. Nebo víš co? Ne. Dobrý. Já si vezmu tohle. Já si vezmu hranolky a nuggetko, nebo čili. Co to je? Kdyby to už mělo jít. Přijít. Já jdu zatím tancovat. Už to je? Díky. Mňam to voní. Ne? Je díky. Mňam. Je. Tak jdem se rozdělit. Mňam. Já jdu tancovat. Já se budu dívat na televizi zase. O 5 hodin později. To je nuda už, já vím, já jdu hrát. Sakra. Dovolím. Já jdu hrát. Holky. Jsou doma asi rodiče, fakt? Kolik je? Takže se podívali. 7 hodin, co to u nich? Já rozumím. Tak, počkat. Holky, kde jste tak? Hej, ahoj. Tak lidi, tohle je konec. Doufám, že jste si to užili a ahoj.